Dnes jsme vyrazili do údolí řeky Oslavy a navštívíme 2 zříceniny, které se nad tímto údolím tyčí. Tak vítejte. A bude to stát za to, tak vydržte až do konce, ale hezky postupně. Jsme na hranici mezi Jihomoravským krajem a krajem Vysočina u soutoku Oslavy a Chvojnice. Náš výchozí bod našeho výletu je obec Senorady, odkud po žluté turistické trase dojdeme k Senoradskému mlýnu. Od něj pak po červené turistické trase dojdeme na zříceninu hradu Kraví hora. Pak se vrátíme zpět k Senoradskému mlýnu a po červené turistické trase dojdeme podél řeky Oslavy až ke zřícenině hradu Levnov. Zpět do Senorad se od Levnova dostanete po cyklistické trase. Budeme procházet v celku náročným terénem, tak nezapomeňte dobré boty. První písemná zmínka o hradu pochází z listiny z roku 1367. Jeho majitelem byl Ježek z Náchoda, jeho syn pak hrad prodal Šelmberkům. Při markraběcích válkách mezi Joštem a Prokopem docházelo z hradu k vyloupení na majetcích vlastněných benediktínským klášterem v Třebíči. Dalším majitelem byl Jan Komorovský z Komorovic, naposledy zmiňovaný v roce 1459, po němž hrad od krále Jiřího získal Matěj z Náchoda a Březníku. Část statku připadl pánům z Kralic, což vyvolalo spor, ze kterého po smrti Matěje roku 1492 vyšli vítězni kraličtí. V listině z roku 1494 je hrad zmiňován jako pustý. Podle pověstí, které zaznamenal Václav Hájek z Libočan, se po pádu Velkomoravské říše měli Moravané před Uhry skrývat mimo jiné také na hradě Kraví hora. Jinak zřícenina hradu stojí na stejnojmenném kopci v nadmořské výšce 379 metrů. Kromě pohledu do údolí je také vidět na jadernou elektrárnu Dukovany. My ale pokračujeme dál údolím řeky Oslavy a postupně se blížíme k naší další zastávce a tou je zřícenina hradu Levnov. Musím uznat, že údolí řeky Oslavy je krásné. Dlouho tomu ale tak už nebude. Je totiž zde plánovaná výstavba vodní nádrže Čučice. Pochopitelně místní se proti tomu bouří. Ani se nedivím. V některých písemných pramenech je zmínka i o takzvaném Ketkovickém hradu. Historikům dlouho trvalo, než tento hrad našli. Nakonec ale přišli na to, že hrad Levnov a Ketkovický hrad je ten stejný hrad. Proto má hrad 2 názvy. Zřícenina se nachází na 120 metrů vysokém skalním ostrohu. Hrad byl vystavěn na počátku vlády Karla IV. Lévou z Levnova. Rod z Levnova vymřel po meči na přelomu 14. a 15. století. Za sporu a válek mezi markrabími Joštem a Prokopem se na Levnově vystřídalo několik majitelů. V 15. století přešel hrad do majetku pánů z Lipé na Moravském Krumlově. Na konci husitských válek hrad násilně obsadil Burkhard Kienberger s tlupou německých žoldnéřů, kterým Albrecht Rakouský nevyplatil smluvený žold.
Ti řádili po Moravě, kradli a lupili vše, na co přišli, přepadávali kupecké vozy a kradli i dobytek. Poté byl hrad vykoupen od právoplatného majitele Pertolda z Lipé městy Brnem, Znojmem, Ivančicemi, Třebíči a Jihlavou. Podle znojemského usnesení moravských stavů z roku 1440 o zbourání loupeživých hradů byl Levnov v listopadu 1442 zbořen za pomoci poddaných z okolních vesnic. Ti pak zbytky hradu použili jako stavební materiál. Co se ale musí uznat, tak výhledy jsou tu skvělé. Z tohoto důvodu je to také vyhlášené místo. Kromě krásných výhledů do údolí je vidět i jaderná elektrárna Dukovany. A to je z dnešního výletu vše. Sice se vracíme za tmy, ale doufáme, že se vám výlet líbil. Takže zase za týden na dalším výletě. Ahoj.